Já tyhle hry ale nesnáším. Přijdou mi strašně hloupý. Naprosto ti rozumím, ale Natálii se jen tak nezbavíš. Tak, a jelikož tu máme novou tvář, Gabču, tak začne hru první. Ale já tu nikoho neznám, takže... To ani nemusíš, stačí zle. A já ti ráda vyberu, naše kluky. Takže kluci, staňte, aby Gabče věděla, o kom mluvím. Adam, David a Daniel. Tak, Gabčo, koho bys zabila, políbila a vzala si ho? Co tahle hloupá hra, ty vole. Hej, Davide, už víme, jak to dopadne. Jsi fakt někdy otravná, Natálo. Hrozná hloupost tohle. Jak si mám pro boha vybrat, když jsou všichni tři zatraceně pěkný. Poradíš mi? Naše svatá trojice, nějak jinak. Na férovku zabila bych Adama. Je to strašný debil, hezoun a moc si o sebe myslí. Pusu bych dala Davidovi. Je v pohodě, ale za přítomnosti Adama je hrozný imbecil. A vzala bych si Daniela. Je nejvíc v pohodě a je hodný. Vůbec nechápu, proč se s nima baví. To seznámení začíná skvěle, co? Jo. No, tak začnu z toho horšího, tak zabila bych Adama. Nic proti. Tak to se nečekal. Tvoje škoda, zlato. Už chápu. Dala bych pusu Davidovi. Já. Pohoda. Dal bych si říct. No a vzala bych si Daniela. Vypadá v pohodě. Dík. Vidíš, Adame? Jsi jenom můj. Tak, kdo další? Hej, kámo. Kdy řekneš Natále, že to chceš ukončit? Kámo, jsi normální? Chci přežít tuhle cestu. Nevím, asi to řeknu na konci ležáku. Dane! Co myslíš ty? Adame, znáš můj názor. Já bych k ní byl upřímný. Čím déle to bude trvat, tím to bude horší. Věř mi. Jo, a mimochodem, ta nová, ta je docela v pohodě, ne? To teda. Jo, no, kámo.